Následující reportáž je věnována městskému hasičskému záchrannému sboru. Tentokrát budeme hovořit o výběru nových pracovníků do služby u tohoto sboru. Základním předpokladem pro přijetí je vzdělání zakončené maturitní zkouškou. A jaká jsou další kritéria, to nám už poví velitel útvaru pan Jiří Šlechta. Další podmínky jsou ty, že by teda měl mít řidičské oprávnění skupiny CE, po případě i Dčka. Potom daný uchazeč musí teda splnit další podmínky, které jsou, že musí přinést stručný životopis, vyplněný dotazník. A pokud toto všecko splní uchazeč, tak teda potom před, dalo by se říct, podepsáním pracovní smlouvy musí se podrobit lékařské prohlídce podle předpisů Ministerstva vnitra České republiky a testům fyzické zdatnosti. Mimochodem, tyto testy fyzické zdatnosti se dělají každý rok a vlastně musí těmito testy projít každý hasič, včetně velitelů teda. No a věk těchto nových zájemců by neměl přesáhnout 35 let. Samozřejmě bližší informace všem zájemcům mohou podat i osobně zde na požární stanici v Kralupech nad Vltavou, Přemyslova 935. Jak hodnotíte spolupráci s ostatními útvary hasičského záchranného sboru v době uzavírky mostu? Co se týče uzavírky mostu, tak pro nás to byl velký problém. Udělala se taková dohoda se záchranným hasičským sborem Kaučuk a hasičským záchranným sborem Českých drah. Já bych teda mimochodem prostřednictvím této naší regionální televize chtěl poděkovat hasičskému záchrannému sboru Českých drah, kteří nám teda velice pomáhali, a hlavně hasičskému záchrannému sboru podniku Kaučuk, kteří prakticky nám vyjížděli po celý rok, teda samozřejmě z důvodu uzavírky mostu, a zajišťovali nám požární ochranu v celém Lobečku a v přilehlém okolí, což jsou Veltrusy, Chvatěruby, jezdili nám i na dálnice a tak podobně. Jejich prakticky zodpovědný a profesionální přístup při zásazích či samotných požárech mě utvrdil v tom, že jsou to tam opravdu lidé na svých místech, kteří jsou prakticky odhodláni udělat vše pro to, aby uchránili obyvatelstvo před jakýmkoliv nebezpečím. Takže ještě jednou jim moc děkuji a doufám, že tato spolupráce bude i nadále probíhat stejně dobře jako doposud. Ještě bych se chtěla vrátit k té spolupráci. Nacvičujete nějakým způsobem spolupráci, součinnost všech hasičských záchranných sborů ve městě? Ano, i toto je potřeba, tak jako fotbalové družstva musí nacvičovat součinnost, tak i hasiči toto dělají. A právě z důvodu této součinnosti všech tří jednotek, které jsou zde ve městě, což je hasičský záchranný sbor Českých drah a hasičský záchranný sbor podniku Kaučuk, tak s těmito, a samozřejmě náš hasičský záchranný sbor, tak plánujeme námětové cvičení. Bude to ukázkové námětové cvičení, které se bude konat 27.10.97. Čas je určen na 15. hodinu. Objektem bude panelový dům, číslo popisné 1067 na Cukrovaru, a bude tam simulovaný požár v 9. patře. Tudíž všechny občany našeho města, kteří mají zájem vidět práci hasičů, bych na toto ukázkové cvičení chtěl pozvat. A bude tam vlastně ukázána vůbec nejmodernější technika v současné době, jaká je. Od nás Kralup tam přijede naše 25 Tatra, která je teda tady po Kralupech známá, ale málo kdo ví, jaké v ní je vybavení, jakým způsobem funguje a co všecko umí ta Tatra. Potom teda rychlý záchranný automobil Nissan a dále protiplynový vůz, který máme úplně nový se špičkovým vybavením. Z Kaučuku tam přijede velká plošina Brontoskyle, z které se bude provádět záchrana osob takovým rukávem, a 32 Tatra. No a České dráhy poskytnou na tuto ukázku 25 Mercedes a v počtu 1+4 lidí. Takže vlastně bude tam ukázána ta nejlepší technika, která tu v současné době je. Plánujeme to takovým způsobem, že vlastně
Ještě se použije na prvotní zásah IFEX 3000, což je vůbec nejmodernější hasební metoda. Prakticky je to taková pistole, netahají se hadice, nic, na ty prvotní zásahy se to používá, je to vynikající věc. Ostatně občané, kteří toto cvičení navštíví, tak to uvidí. Celé toto cvičení budeme komentovat do megafonu, takže každý uslyší a i uvidí, co hasiči dělají, proč to dělají, jak to dělají a na co to dělají, z jakého důvodu. Takže srdečně všechny občany našeho města na toto cvičení zvu.